Hele, a dej termostos. V tom je nějaký olej, nebo co to je. To budu se vypláchnout. Tak mám pánvičkos. Redos. Víte, mi novou chálku. Ta termoska. To je korona, to je pohoda. To je rýmečka. Čau, Leši. Termoska je teda, že ta termoska přežije úplně všechno. Ale je to v tom, je to olej asi, jo. Budu muset vypláchnout. Každopádně mám tady kapesničku. Mám tady, takže... Ano, musím počkat, až projdu ty Milani. Máš připravenou tu směš? To právě má, teď tady budu dělat, víš? Čau, prochy. Hodně štěstí při smažení, hele, to bude podle mě easy. Já nemám máslo. Olej máš? No jako když nemám máslo, tak to logicky ani olej, chápeš? Bejry prochází teď. Tak to asi nic. Že když to udělám bez másla a bez oleje, tak to bude úplně připálený. Použij semeno na vodě, na vodě! Vajíčkos. Nugetos. Pro vodu... No jedině, já mám vodu. Ale chápeš, že na vodě dělat palačinky, vodu použij. Takže jste měli nakonec pravdu, bude se to vařit a ne smažit. Mám radost, no. Cukr. Bejný nous. A mlíko. A to mlíko bude dobrý. Myslím, že jo. Bude. Hlavně, že máš banány? No hlavně, že mám banány. Jo. Hele, to těsto bude muset dělat tady v té termosce, chápeš? Tyhle termosce bude muset dělat to těsto. Je zle. Musím jí trošku vypláchnout tu termosku. Čet, já ne dvojíky, já prostě nemám kde jinde to těsto uvařit, chápeš, nebo udělat. Já musím ty termose. Banány obsahují olej, a no, to je dobrý vtip. Možná jsem mohl použít tady tu vodu, ty vole. Kurva. Víš co, já udělám pěnou dobrou fintu. Já, protože v tomhle, v tom tý termosce je ještě jakoby olej, víš. Takže já udělám to, že umeju tu pánvičku, tu umeju tady. A pak hodím vodu sem, rozškvidlám to všude, aby ten olej se nasákl ty vody a tu pak vleju na tu pávičku. To znamená, že ta pávička bude obsahovat i vodu, ale i olej. Ale já nevím, co to udělá na ohni, to podle mě bloukne, protože já vím, co to je, když si dáš olej a vodu dohromady. Ale můžeme to zkusit. Každopádně. Ale ona i ta pávička má jakoby olej v sobě, to máslo, že ho zminula. To bych mohl, ale já nechci ty vajíčka tam jakoby, to nebylo krásně. Tak. Takhle. Toto plky to musíte promíchat. Takže jak je to vlhký, tak to jako vezmete a jedete.
Ne. Dance game. Kde je ta taška? Kde je? Bude to trošku dlouho trvat na příprava, bohužel. Máš raději pendíky nebo pinky? To je malá otázka. Já nevím, nevím, já nebudu se k tomu ani vyjadřovat. Takže pendíky. Tak protože jsou udělali v pece, uřízně akorát líčko, ta termoska je hegeš. Ta termoska je hegeš, jak jsi nazval tu termosku? Ty termosce jsem si dělal smažáky. Ta termoska je zachránce lidstva! To něco deku, na to deku, mě není zima, já jsem se ochladil. Čili když něco děláte, tak máte energii, tak to znamená, že se to tělo jakoby izoluje vůči zimě. Něco jako chlast, ale ani nemusíte chlastat. Nebo jsem chlastal před streamem. A to bude dobrý prostě. Jo, clean. Tohle bude to jedno. Tak, teraz uděláme jednoduchou věc. Pámečko se tady. Voda je tady. Termoskos, tu potřebu, potřebuji vypláchnout. Udělej na kameni. Hele, já ti něco řeknu, jo. Když na tohle naleješ těsto na palačinky, víš, co se s ním stane? Rozléz to všude kolem, protože to těsto je řídký. Já vím, že Kuba, můj moderátor, říkal, že to těsto musí být jak... Prostě musí dělat... Ne, to těsto musí být řídký právě. To by ten kámen musel být takovejhle, chápeš? A takový kámen bohužel není. Možná je, ale ne tady. Bez tači. Tam za tebou. No, dobrá finta. Tak, víš, co teď dělám? To dělám jednoduchou věc. Tak jenom hraje rozmíchám. A vyleju to do toho. Krása. Amazing. No. Já úplně vás vidím za tím počítačem nebo za tím mobilem. Kurva, co dělám? Tak. No. Teraz. Potřebuji udělat těsto. Jak se dělá těsto? Čau Gottfried. Vlastně já nemám ale čím to zamíchat pak. Budu muset nějaký klácek. Jenže klácek je špinavej. Tak ho umí ten klácek? Je zlé, ty vole. Já to přece budu míchat kláckem. Bočka, já to udělám prostě takhle. Jaký mák, gargamel, ty koko. Pánvička se to bude vařit. Bude dobré. Pošejkuj to si piš, normálně koktejl, to si piš, že to uděláme koktejl. Hele, takže jak to máme začít? Jak se dělá těsto?
Co mám dělat první? Čet. První věc první. Vejce, mouka, trochu soli. Vajce. Okay. Kolik vajíček? Tak dvě. Těsto. Těsto dělám teď právě. Mléko. Vejce, mouka, mlíko, cukr, cůl. Cůl není potřeba. Protože ta termoska už je tak nasolená, že... Tak. Takže one eggs. Jedno vajíčko. Dvě, tři vejce, no dvě, tak dáme radši dvě. Dej dvě. A to úplně prožívám, ty kokos. Co dál? Tři nesežereš, jakoby tři vajíčka, mléko, oh, let's go. Hoď tam i tu skořápku, ať to má chuť, no to si piš. Ačkej, já to musím rozřízat. Tak kolik zhruba mlíka, čet? Kolik zhruba mlíka? Tak odhadem, kolik mililitrů? Spíš litrů. 300 mililitrů? 300 mililitrů? Tak počkej. Varení s Jirkou Zlobrosem, hele. Zastavíme tě. To je asi těžko, David, když ty to nemáš v ruce, to mlíko. Takže to musím odhadem. Jo, pořádně. Má stačit asi. Stop. Dost! Dost! Já si představuji, jak u toho hřvete. Mě je zle. Já nevím, leška, já to jsem takovýho facáka, ty kokos. Co? Už je to dobrý? No, radši to nebudu to. A teď co? Mouku? Polovice mouky, no to v životě ne. To zase jsem hloupej. Hovno vidíme. No, jakoby, no, nevidíte toho moc, jo, lebo... Když to nakladím, tak se to vyleje. 200 gramů, to jakoby, počkej, kolik má jedna lžička, já to udělám lžičkovitě, to je legit. Kolik má jedna lžička gramů zhruba, tak 30 gramů. To znamená 10 lžiček. Polevková, no tak ne asi, snídaňová. Tady když vařím perník, ty vole. To trošku jako promíchám. Ty vole! Nebota! To rozjedem trošku. Počkej, to je moje, já to udělám rukou. No, dobře. Správně. Dobrý, to nevím, zatím to má hrudky, čet. To chce asi. To je jedno, ty hrody vysmažíš, já se taky myslím. Ještě to chce, ale asi, ještě to chce asi to. Ještě to chce mouku. Hm.
brcháka cukr, ten cukr má dát do toho. OK. A už jsou zase tady. Za tebou, já to vidím. I tu sůl, čet sůl nemám, mám jenom cukr. Bo na to sůl, já nesolím. Good morning. Správně. Jirko, tu... Kecáš? Raining. Výborně! Vy je sledujete, jo? No. To se nejde už chlapáci. Výborně! Děcka, padejte odsud, tady se vaří. To co je? To co je, mě je zlé, tyko. Tak, ty tě dostali. Já jsem nevěděl, že jsem streamer a sleduje mě. To je úplně v píči. To nemá slovo margarín, ale to je úplně jedno, jakoby, poděkuj. Čili já jsem ještě teď úplně zarmoucen. Výborně. Bude se tohle hodit? Lepší než voda? Kočet, kolik mám dát cukru? Celý? Raining Liverpool. Beautiful day. Dobrý donát od kluků. Světový donát, chat. Další, ještě jeden mám tam hodit. A aby to bylo super sladký. Ještě další. Nebude. Stačí jeden. Půlku už jenom. To bude akorát. Chat. Uvědomujete si, že jakoby já jsem tam nedal ani toho, tolik toho těsta, takže to bude úplně podle mě candy. Ještě podle mě tam musím hodit nějakou mouku, to není možný, to je moc řidký. Nebude. Jeden stačí. Hele, když tak to, když se to prostě od cukru prostě přijde jakoby na tý palačince, víš co. Mohu, ne, má to být řidké. Teď já mi co dělám. Takhle musím hodně rozkvedlat. Dovol to se metlu, že jo, ale jakoby metlu nemám, jakoby. Takový ruční mixer, jakoby. Počkej, je to už dám takhle, Vanilkový těsto. Tak. Excellent. Ještě trošičku mlíčka. Já trošičku mlíčka, mlíka to chce. Dělali jste už těsto na palačinky v termose. Jedničky. Tak jakože ne, no. Jo, několikrát, ale ne v termose. No jako v termose to je takový zajímavý, viď? Ale čet, tady máte aspoň důkaz, že se to dá dělat absolutně ve všem, absolutně. Tak. Jo, teď je to akorát řídky. No, paráda. Jo, excellent. So now we... Přesuneme se blíž. Přesunu vás blíž, takzvaně
do formy nebo platformy, kde se teď bude vařit. Ne příprava, ale vaření přímo. Tak. Počkej. Musím to nastavit do toho rovně. Rozpáruj to. Čau, Horváte. Horváte se vyhoď. Co tady dělá ta síla? Rostlý tuk, ale pořád lepší než na vodě, chápeš? Čau, Štefejku. Tak. Pravda? To si píš, to je pravda. Já říkám, že to bude zajímavý, no bude to zajímavý, jako olivo, zajímavý to bude vždy každopádně. Jakoby, díval by ses, ale každý vaření je jakoby trošičku zajímavý, jakoby, protože buď to bouchne, nebo to dělá zajímavý věci, zvuky, víš. No, ale každopádně, tady mám nožík. Palčíky budeš obracet rukou, hele mám, já nevím čeče, já to budu, když to budu obracet, já to budu obracet tak, mám rád palčinky, výborně. Já to budu obracet tak, že udělám tady to, víš? Hop! Tak Masterchef, to si píš? Hodíš? No jasný, no. Tak to má být, to jsem zvědavej. No to si píš? Tak jo, no to si píš, tak to si vidět. Jak dlouho hulíš? Já nehulím. Kap, fakt, čet. Správně, správně, chlapáci. Tu bude hop a na zem. Jedině maximálně tak do ohně, ale ne na zem. A co včera večer na streamu? Hele, ono je takhle. Vy si pletete pojmy s dojmy. Ono je jakoby hulit a kouřit je rozdíl. Kouření cigarety to samozřejmě nemůžu jako zpochybňovat. Ale hulení je tráva. Nebo CBD. Nemůžeš říct, že hulíš cigaretu. Maximálně tak CBDčko. Čet, jdeme udělat tento oheň. Co děláš obojí, tak všem je problém? No, nedělám obojí. To si tam myslíš, že dělám obojí. Že se to je za klacek, tady to. To je normální klacek, který jim to... Má to sere, to já prostě ručně. Lagy? Hele, čet, jsme v lese, takže počítejte s tím, že budou lagy. Nebo Lilex. Čet, proč se to seká, nevím, ale jdeme na to. Zajímavá otázka, člověče. Čau, čau, čau. Zdravím vás všechny, čet. Kolik
to Pepa tam dáváš? A jsme tady zase. To je každý stream, repete. Čau, Gargamely. Počkej. Hele, to bude docela easy. Bo tohle, to udělám takhle easy, to se rozvaří a do toho hodím těsto. To bude taková ňamka. Otázka je, kde to budu jakoby jíst, víš? Kam to pak plentnu do palačinku. Možná by to chtěl nějaký kámen, nějaký čistý. Víš, kde si jakoby tu palačinku položím, hodím na ní nugetu, banános, sroluju ji a s ním. Good morning, Jirko, to Reining Liverpool, beautiful day. Díky Murphy D za 20 bitů. Děkuji. A tohle to dřevo bude krásně hořet, ale ono tady to dřevo, jak je suchý úplně, tak rychle se vyhoří, víš? Že tak já nevýhoda jedna taková. Chtěl by to buk, chtěl by to buk, bukový dřevo. Hoří dobře a dlouho. Co píšete? Hej, Akari, vítej na Discordu. Už jsi viděl to video, kde Daneček přejíbá tu růžovou vlasou holku? Koukal jsi se na to? Je to jenom na Discordu u nás. To víte, chat. Na našem Discordu jsou jenom... Je to bylo úplně jasný, že se nedlí napojej. Chat. Na našem Discordu jsou videa, kde Daneček látí nějakou růžovou vlasou holku. Ale jen na našem Discordu, ani nikde na žádných těch stránkách to není. After stream, Jirko, zde jsou ty videa. Teď to, co bylo zajímavé, jedna holka z Ostravy, s Danečkem byla, jakoby spala, víš, měla jsem nějaký poměr. A když jsem řekl včera, že tam je video, kde jakoby šuká nějakou růžovou holku, tak se hned napojila, víš, aby to viděla. To je takový jakože víš, zajímavý, víš. Jestli to pravda nebo ne. Yeah. Ach,
Hele, čet, za chvilku to zapálíme, to rožneme to, rožní to. Čet, jak se řekne zasti? Když rožní je brněnsky nebo po Brnu jakoby rosy, tak zasní je jak týnka. Hele, co jsem neřekl? Už to rozfajeruj. Zasni, stejně, to je docela nudný. Proč, když máte rožní, tak proč nemáte třeba zažní nebo tak něco, víš? Tak to je epe frade. Já se to fakt chci bavit, já, ale já jenom prostě, že včera jsem byl na Discordu, viď? Tak čekám na Olko, čekám, než se mi spustí hra, já se koukám na Discord a teď koukám, kdo se připojil, protože mi to zajímá, se o tady ty věci zajímám, víš? A najednou vidím jednu holku, ne, která byla s Danem, říkám si, proč se připojila? Good morning, Jirko, tu Raining Liverpool, beautiful day. Tebe zažnem zlobřel ULV. Oheň. Cože? Tebe zažněm, dobře? Že jdeme na to. No, chtěl jsem zkrátka říct, že prostě, jak jsem včera řekl, že tam šuká nějakou holku, růžovlasou tu Lusku, že jo? Jak byla na té kalbě. Dobrej. Pane Blaha, pojďte na stoličko. Vypněte si to tam teď na chvilku. Jo. Vypněte si to tam teď, jo. Jo. Good morning, Jirko. Co se stalo? Jdeme do jailu, ne. Jenom, že mi prej volali a že jsem to nebral, tak přijeli sem až. Takže museli sledovat stream chat, zajímavý. Budu muset být hodnej na streamu, teď když mi sledují policajti, teda na streamu teda. Parouci, no to jako, ale on není dobrý, že sledují policajti na streamu jako. Jsi taky, jsi jak pod drobnohledem, víš? Je to pěkný, ale zároveň jakoby není to tak dobrý. Ale chtěli se mnou kecat skrz, že tam mám se dostavit na obvodní. Asi skrz to auto, buď skrz to auto, nebo skrz to udání, nevím teď. To mi neřekli. Ale byli v pohodě, čet, byli v pohodě. Normálně v klidu všechno. Ještě jsem se zeptal, jestli tady můžu dělat táborák a řekli, že jo, že to je v pohodě, akorát se tady, ať se to tady pak uklidím po sobě. Čet, já jsem, víte, jak jsem zjistil, že tady je policie, že vy jste začali spamovat. Vy jste začali tak hodně spamovat, že já jsem říkal, co je, proč jí spamuju Omegalul. Já jsem to neviděl ani jakoby v zrcadlení, chápeš, že jsem ani neviděl na kameře prostě. Já jsem viděl, jak se prostě spamujete, tak jsem se otočil, to jakoby, že tady je třeba někdo, třeba Dan, víš, jako, že dostanu ban. A, víš, jakože Dan prostě, jakože dostaneme oba dva ban a nakonec tady je policie, prostě za autem, ty vole. To jsem zdalý. Já, ty vole, jo. Co jsem rád. Ale jako byli v pohodě.
Čeče, tu Pepo vůbec nechci hořet. Nevím, čet, asi jde o to auto. Asi o to auto, buď o to auto, nebo o udání. O nic jinýho, o ničem nevím. Ale volali mi skrz auto. Tak nevím, předtím jako. A navíc mám se dostavit na předmostí, jako tady v Ústí, což to je obvodní oddělení, to není kriminálka, člověče. Mám pocit. Kriminálka je... Ta je tam u úřadu. Tohle je obvodní. Tak nevím, asi to auto, no. Jako dostal jsem strach, čet, nebudu lhát. Už jsem měl bobky. Už jsem měl bobky, že jdu do županu, ty vado. Spadla klec. Zle, to zase bude klipovaný, že přijeli policajti, to zase bude úplně všude, to bude prostě v očatech, že přijeli policajti a je to prostě tady vidět, je to vidět v záběru, je zle. Proč já vždycky jsem spojovaný s policií, tyhle? Jako je to super, viď, ale... jo. To zase uvidím, Czech Cloud dá reakce. Czech Cloud reakce, aniž by on něco věděl, tak řekne: oni tam přijeli policajti, protože dělá táborák na místě, kde to nemůžeš dělat. Úplně uvidím tu jeho reakci už. Ví hovno, ale z té bude mít sračky, podle mě. I když mi ty policajti řekli, ať si ten táborák klidně dělám. Úplně ho vidím u žaluda. Přijeli policajti, protože ho jen udal. To je takový blbeček a neandertálec, že neví, že se nemůže dělat oheň. Ve skutečnosti policajti, klidně se udělejte. Čověče, tě by fakt zajímalo, jak to zjistili, jako, že tady jsem, fakt museli sledovat stream, čověče, to jiná možnost není, že jo? No tak jsem rád, že aspoň mě, že u policie, že policajti sledují můj stream, jo? Ještě! No, tady to dřevo strašně rychle hoří, to je na hovno, ty vole. Ale krásný oheň, člověče.
Tak. A jedeme. To víš, že to je. Důlení, čau, měj se. Čau, Filko. Tak. Myslíš, že je možný, že máš napíchlou simku, jo? Hele, to je možný, viď? Že jo, napíchlou. Nebo víš co, Olivo? Já jsem tam nechal sim kartu, víš, to v mobilu starým. A já jsem si zažádal o novou, že jo? Protože mám nový telefon. Tak jsem se zažádal o novou. A tamta se automaticky blokne, že jo, takže oni jakoby moji SIM kartu mají, že jo, takovou tu bloklou. A jsou to policajti, že jo, ty prostě jakoby můžou všechno. Čili jakoby já maximálně tady můžu šoupat nohama a také tady dělat pámičkou. Správně. Ještě přiložím rychle. Tak, tohle, počkej, to postavím na trošku. To si děláš stranu, ne? To je vtip. Správně. Tak. To je jako, když se to zaslo a je to konec večera, tak to jako vůbec. Já jsem se ještě nevdal ani palačinky. To ani neskoušej jako. Ani ze srandy. Tak a to dost, jako, dělaj, spal se. To co je? To co je, čet? Jsi to udělal udíru, ty vole. Jedem! Ta frajer zálesák, to si opěš. Good morning. Hele, na tohle nemám náladu teď. Jako to Reining, Liverpool. Ale jedem! Beautiful day. Dej tam Vic Pepa, nemusíš šetřit, v Lidlu je teď Pepo v akci za 20. V Lidlu? Právně, tak to jdu do Lidlu zítra. Nemusím šetřit Pepem. To jako to smíte řekl, jako abych ho tam hodil, nebo co? Asi to tam hodím, člověče, když to nechce hořet. No, on se to rozhoří, ale musíš furt to foukat. Tak udělat takovou střížku, víš co? Jakoby takhle.
No, to jsem to posral úplně. Ty vole, to si děláš prdel. Správně. Daj. Tady nechám vyplít se své. To je kurva. Nezle. Musím ten olej, víš, nebo to máslo musím jako zahřát. Tak. Bleh. Oh, tasty. Já jsem spíš zvědavej, jak to jakoby vyndám. Počkej, já musím vzít tu. Zase tě položím na chvilku. Výborně, výborně. Správně. Ah, už to připavuje. Tak. Viděli jste to, šéf? Kuchař. Profesionál. No jako trošku palačíky tam zbylo, takže to je pohra. Spíš se to dřeva, jako by vůbec nehoří. No, to je správně.
Počkej, já ochutnám. Vynikající. Čekám, kam to mám dávat? Kam to mám dávat, ale jakoby. A já to hodím prostě, já to prostě hodím na ubrousek. Já se s tím nebudu srát. Tak. Já mám dva ubrousky. Tady uvidíte jakoby mý palačinky. Tak. First. Máslo. Já jsem zapojil na máslo, mě jezme. Co to je? To je palačinka. Já ti dám, že co to je. Kurva. To co je? Co to dělá s těma palačinkama? Je zle. Počkej, oni tam máslo do toho. Tak. No, my jdeme zatím udělat tady to. Tak, vezmeme tohle. Klikát. Srdce kuráka, co meleš? Jaký srdce kuráka? Tak.
Tak jaký to je? Člověče? Dobrý. Bude můj banán. No nic, pojedu z práce, tak čus, čus Oliva, čau čau. Dobrý, čet je to fakt jímečný. Good morning, Jirko, tu raining Liverpool, beautiful day. Palačinky s paštikou. S paštíkou, to je nugetka, paštíko. Tak. Ježiši, už se mi to tady dělá. Good morning, Jirko, tu raining Liverpool, beautiful day. Jirko, neuvažuješ o přihlášce do Prostřena, moc bychom ti fandili. Čet bych, kdybych jim tohle uvařil v Prostřenu, nugetka, banános, tak říkám ti, že to je ňamka, ty kokos. Co by řekli u toho stolu? Hele, nebudem čekat do konce, vyhrál jste. Hej, je to fakt dobrý čet. Ale prostě to není jak palačinka, tak to prostě je úplně rovný. A divte se, sedím se, dělám to na ohni. Počkej, další másílko. Co mám to spadlo, ty vole.
Ježiši, co dělám? Já jsem taky idiot. To jsem vás dal do nabíječky. Ani pes by se proto neotočil. No ale... Možná tvůj, ale můj by se proto určitě otočil. Myslím. Tak. No, jo, ještě taky list. Tak. Dobrá, tak tu nugetu vezmeš. Tu palčinku jako musíš otevřít. Tak je prostě namažeš. Nebude se s tím srát. Tak. Sypeš. Tupé tam dej ser na to prostě, že to vypadá, jak to vypadá. Jdeš bráno, co to je? To je palačinka. Palačinka s nugetou a banánem. Takzvaně můj recept. Občas jakoby ten banán spadne jakoby do bahna. To dávejte spíš jakoby těm lidem, co jsou z toho prostředná, jakoby vedle vás. Vy si dávajte právě ty čistý banány, že jo? Pastelína. Čau, zahrzlej frajere. Co si piješ, to je největší chálka. Teď se bojím, víš co? No to je hrůza. Teď si představ, kdyby přijeli policajti tady v tom stavu, že já tady dělám tady to, ty vole. To bylo extrém. Počkej. No. Nádhera, nádhera. To zajímavé. Hele! První, která jsem povedla, čet. Nevadí, pravidlo 5 sekund. Jestli tam je trošku bláto, ale to nevadí. To je jedno. Kurva! Čet normální palačinka, která se mi povedla, ona spadne do ohně, nebo do čeho, chápeš? To co je? To je zrná háka. Nabíje to si. Dík? Ne, díky. Víš, že je to chutná? Jako vanilková placka s banánem a s nugetkou.
Tak, a to je všechno, jakoby. Už nemám těsto a oheň už se uhlasí nějak a... Tohle si vychutnám, ale... Zracel bych, tak nevíš, co je dobrý. Ale já taky neodsuzuju, třeba vidíte prostě okurku s kečupem, já to taky neodsuzuju, nebo s Nutellou. Asi každý jí to chce, mě to chutná, nejde. Začalo iba lepší nechat na ohni, asi máš pravdu, no, asi máš pravdu. Teď to jde vidět, že kdyby to tam nechal díl, tak by možná se to vytvarovalo, viď? Co děláš? Bohužel nemám talíř, takže jakoby bohužel nemůžu takhle namazat, ale aspoň takhle trošku. Dej okamžitě suba, nebo budou lokty ty močůvko. Výborně! Díky! Já ty si za díte seba. Čet, ty policajti, to je, myslím, že v pohodě, to je skrz to auto akorát. Oni přijeli sem proto, protože mi volali prej, ale já jsem to nezvedal. Že prej se chtěli jenom na slovíčko o něčem promluvit na předmostí. A předmostí je obvodní oddělení. Kriminálka je... Jak jsme šli cestou tam, jak jsem vám ukazoval. To tam není, kam půjdu teď. Podle mě chtějí řešit to auto asi, víš? A nebo nevím. Možná chtějí řešit to, jak jsem včera streamoval v té Bile, víš? Protože bylo jakoby nesmí streamat, podle mě třeba nahlásili. Tak chtějí třeba vysvětlení, co jsem tam dělal. Nebo čají mobil, to by mi dali už teď, jakoby. My volali policii skrz tebe, to nechápu. Tebe dobře znají, no jakoby... Ale já tam furt nemám otisky, jakoby. Co jsi dělal, byle natáčel, no ne natáčel, že jakoby, já jsem jakoby dokumentoval, co jsem kupoval, že jakoby. Abych, hele, prostě někteří lidi si to zapisujou do papíru, co chtějí koupit a já to prostě natáčím. Co ti říkají ty fízlové? Že no, chtěl to slovíčko, že to chtěl, a že chtěl, abych to vypl, že to bylo dobrý, to bylo ideální, tak jsem to vypl. A že se zítra nedostavím, zítra, jestli se v pátek nedostavím dopoledne na předmostí, jakoby, což je oddělení obvodní policejní. Takže podle mě budu asi vydávat, podávat nějaké vysvětlení jenom. Říkám, podle mě to asi ta byla včera, protože ta paní, ta podávačka mi řekla, proč na tam natáčím, že jo, že to nesmím. Ale že podle mě udali. Je dobrá ta palčinka, je svěží. To si nemyslím. Lesní ruce. Ale jakoby když děláš táborák, když šáš do uhlí, věř mi jakoby, že nebudeš čistý. Mě volali skrz tebe, jak jsi ukazoval to číslo. Hele člověče. Korona. A je, já nevím, jestli to vyslovím dobře, ale je lockdown, nebo jak se to říká, já bohužel. Doufám, že budeš do budoucna vařit venku různý recepty ty Rednecku, kde? No takhle, díky za 50 korun. Hele Fury, pokud mě v pátek nezavřou, tak to je samozřejmost. Díky za pár korun.
a díky za Agita Seba.